Zdar zabijáci, ačkoliv se to některým z vás může zdát nepochopitelné, tak tým Fossil a Senil alias Buzz a Luke slavili přednedávnem teprve 50-leté narozeniny. V souvislosti s touhletou akcí uspořádali páteční lehkou party pro kamarády a pro zvané, kam jsem měl tu čest zavítat, a která se konala v nových prostorách Dynamitky alias bývalé Bullet Farm Klecany. A kde se hrálo potom v sobotu. Osobně tohle hřiště beru jako boží trest, a protože tohle celé hřiště je do kopce, tak vydávat se z respawnu na respawn je pro mě šílená katastrofa, protože už nejsem nejmladší a moje tělesná konstituce není úplně, tak říkajíc, lightweight. No nicméně tady byly přijatý módy, který nám statickým členům týmu Bohemia Static Squad alias lidem, kteří mají zakázáno běhat nejen od doktora, ale i od všech ostatních členů týmu, dovolovalo hrát na respawny na místě, to znamená po tom, co jsme byli zasaženi, jsme odpočítali minutu na hlas a mohli jsme jít hrát dál, což byla výhoda nejen pro mě, ale i pro lidi, kteří, když mě během té minuty dorazili navštívit, tak ode mě dostali kartičku do tomboly s číslem a měli tak větší šanci v rámci losování o opravdu velkou hromadu cen něco hezkýho získat. Na fosilních narozkách bývá zvykem, že akce Sofťáci Sofťáků má různý další ceny, který kluci rozdávají, takže já jsem přinesl plnou tašku svých starších věcí, které jsem mohl dát do placu, včetně helmy, zásobníků, masek a spousta pouzder a poučů. Tady jsme ale u herního videa, takže tady nebudeme dávat celou tu hodinu, kdy se ty dárky rozdávaly, bylo by to opravdu nezáživný. A vrhneme se na první gameplay. Nutno podotknout, že nejen já jsem měl na sobě kameru, ale na akci byl přítomen i můj velký vzor a kamarád Ivory, Švandík a spousta dalších známějších jmen z Discordu Airsoft.cz.sk, na který chodíme. Vzhledem k velikosti hřiště tady jsou poměrně nízké limity, takže například DMR-ko je tady na 2 joulech a maximálně 36 kuličkách a sniperka na 2,5 joulu, což je míň, než já bych dokázal ze sniperky udělat, čímž pádem jsem vyrazil s HPáčkovým DMR-kem od EPESu, který na 36 kuličkách ještě nikdy nestřílelo, a měl jsem trošku ze začátku problém nahopovat správně ten QR, protože přece jenom je dělaný na daleko těžší kuličky. No, nakonec se podařilo a uvidíte sami. Mám? Jedna, dva, tři, čtyři. Bylo nějaký moc rychlý, ty vole. Poprosím ticho. Děkuju. Náš kamarád Belves, on dělá laserem a tak, tak nám udělá tyhle naše fosilní poháry. Máme jich tady pět, tři jsou nějaký special materiál, my jsme chtěli, aby, protože jsme fosilové, aby rychle zreznul. Takže tohle je nějaký materiál, který když si, kde ho natřete vodou se solí a s octem, tak vám dobrý hodně zrezne, ale neubývá materiál. Takže, tři tyhle ty ceny, dneska vyhrajou ty tři z vás, kteří budou mít u sebe nejvíc lístků na losování. Tričko kraťasy jenom, ty vole, ale stejně to je v píči. Kucím šestrigem hlavně, ty vole, to je jako brutálka, ty vole. Podržím. Já nemám na tím černou, kuval jsem na skrabu.
máš mi obdiv, jestli jste táta je v tom. Díky, díky. Takže jako... Zase o tom jí jsem mrtvý, ho někdo nevidí. Takže až můžeš všechny jít na tvý mrtvý, nedajde jako nevíš. Červený zálky na lespaun, jo? Co ti? Ty krávo, tobě ne? Jako krávo. Jak to šílený úplně. Nasazuju balaklavu a chci je mít po celý hlavě. Přesně tak, ty vole. Ale kámo, všechno. Fakt? Jsi spokojek se ně? Já mám dva, jeden nebo dva, možná jeden spíš jenom. A mám tu i nahraný, ty vole. Tak ty krávo. Jsem zhradavý. Kde máš koupu, vole? Ne, jo. Jo, máš ze spoda? Protože nemám montáž vyšší. Ideální, tak to otočíš do obraz. No a Ivory mě hnedka zjebalo, že prej takhle lítá, vole, že jo, z toho, vole, z vrchu. Víš? Takže dobrý večer, vole. Tady se mi líbí, vole. To je? Na telekru. Jdeme k Remikundu. Tam jdeš? Nahoru. Vy jste hrozně zvedá, ty vole. Prostě vůbec nevím, co s tím mám dělat, vole. Můžeš to zkusit, no. Okna držím. Okna držím. A teď mi to lítá hezky, ty vole. No, městí přijde mezi barákama, že bude. Dobře. Jedna, dva, tři, čtyři, tři, dva, jedna, teď. Mám? Jedna, dva, tři, sedm, osm, devět, deset.
No, to už bylo lepší. Teď to bylo krásný, ty vole, jsem jich měl 5-6 minimálně. Dobro. Jo. A v těch protějších kopcích, tam se tam zakempilo za takovou římsu a pak mě neviděli asi. Bylo to dobrý. Jsem taky tak kružku nesmohl. Pane na záložku, bo. Jo, na záložku, já jsem slyšel, že tam, že jsem nahoře cílo. Ty přišel až pod rypák, jo? Skoro, ty vole. To je dobrý. Je to přes horizont, že jo? No jasně. Víš, ovnovat se na té straně. No jasný, hezký, hezký. Ahoj, dobrý, krásný. Tady vole, teď se dařilo. To je páni. Máme známečky. Ty chceš furt a všechny. Co budu? Ty jsi tu nebyl, když jsme se domluvili kat akce. Jo. Červená lpiče, že to dáme? Červená lpiče, když můžeš. Dáme. Jdeme teďka VIPčko, žlutý. Budete skovaný. Budete skovaný, hydro bude někde zašijete hydra. Hydra oni musí dostat ke mně, jo? Se ho budete chránit. My můžeme střílet hydra, jak chceme, vole. Já bych střílet hydra. Hlavně, vole. Jasně. Kluci, vyfoťte nás někdo. Bez tak se platí, že mám potřeba něco sejít. Nás jdu zakempit, vole. Já jsem jenom nechal tady šplat ten kopec, tak půl tudy, víš. A půl dáme na horizont. Ty píče, jsem si nechal záložku pryč. Jsem si nechal záložku. Jo, dole, ty vole, na tý zdi jsem si ji nechal. V minulý hře, víš? Jsem si ji tam položil, víš? No, právě. Tady na tomhletom místě se mi stala věc, která se mi ještě nikdy nestala, a to je to, že se mi na tlumiči schrnula jako předkoška celá vlastně maskovací síťovina a vytvořila mi před kamerou takovej krásnej chuchvalec bordelu, takže kamera na hity s koup kamerami nahrávala úplný, jak to říct slušně, vy víte co. Já se zkusím nehejbat. A nebo jsme aspoň 3-4 sebou, víš? My počítáme a můžeme za tu minutu potom někam zalézt. Pak máme druhý život, zase počítáme a pak musíme do prdele. Po druhém počítání. Jo, asi 5, vole.
Mám. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct. To jsi první. Tak počkej, něco dostaneš. Mám! No si obětavě dostaneš dva. To byl hodně trám. Ty pičoš, já jsem přetrh. Jedna, dva. Ty vole, jo bordel. To teda. Je to tvoje. Dobrá víla. Už ne, jenom první. Počítal. Tak já musím někam do píči. Jedna, dva. Já jsem žlutej. Ano. Tři. Pět. Šest. Sedm. Ty jsi jaký žlutej? Jo? Čtyři. Pět. Jedenáct. Třináct. Čtrnáct. Patnáct. Šestnáct. Sedmnáct. Ty píčo. 18. Máš čas, půl minuty ještě. Ty píčo. Dobře, ale dám ti. I tak, vole. Stejně dostaneš. Stejně dostaneš za obětavost, kámo. To bylo fakt dobrý. Hned dva, vole. Kámo, asi úplně všude jsem mrtvý. Ty krávo, hele na. Tyba, ty to jenom sejíš, nikdo tě nevidí, vole. Proč si nečuměj? Já vím, no. Ale už jsem po druhé zdechlej, takže už jdu. Už mám konec. Ty piče. Já chvíli vydech na kolu, se si dám tuhle úplně piče, jo? No ale ty vole, tam, jak jsem tam byl za kempery na tom začátku, toho respawnu. Tam vydal jsem 20 lidí. Já doufám, že na YouTube, jak jsem tady hodil tu držku. To bude, to mám nahraný. No, jsem. Víš, jak jsem pro tebe šel, vole? No. Jak jsem tam spadnul, tak jsem si skurvil pažbu. Ty píčo. Jel jsem našel lístečky, třeba vyhraješ nějakou novou zbraň, vole, za to. Bylo super, no. HPAčko mám prázdný, to musím si doplnit. Tak jsem si za elektriku, vole, tady. Máš jeden? Děkuji. Čus, máš jeden, vole. Ty jo, ale já úplně. Chytaj. No, to by se vypla a zase se rozsvítila červená, že se nabíjí. Jsem mi několika vyplnil. Máš to vzadu v cípu, máš to tady dobře v cípu odvámce? Kabel, jestli nemáš volet ulomený někde. A máš to vypadat, že baterka je plná úplně. Normálně máš jako baterku úplně full. Co dívá, vole? Mrtka, ty vole. Já nevím, vole. Skurvený kamery, vole. Chtěl jsem. Ne, já jsem chtěl to. Tak my jdeme někam teda se zakempit, ne? Do prostředka všichni. Jakoby, protože by byl proti všem teďka. Zase jo. No, proti všem, ale už jako rozpouhne furt do kola, že jo, cyklička. Cyklicky. Hej, bude. Trefil jsem takhle sami, jak jsi byl v té díře. Já jsem ti to měl třikrát. Ani jednou jsem měl za tou kameru. Na zimu. Já to mám štěstí, to mám štěstí. A jednou tě tam máš. Co? Pošlu. Neposlouchal, co říkala. Pošlu ti to speciálně tebe. Sunejte si ty červený pásky a jdeme proti všem. Jo. Budem prostě, teďka se tam dám zakempit někam a budem proti všem a normálně na respawny dokola furt. Klasicky počítání bez rozdávání, prostě na minutu.
to si děláš, čože? Takhle jsem tady byl. Odsud mám největší kily. No, jak když štípnu, tak se přidáme k té straně, která nás zabije třeba. Třeba, anebo na ně sedem a hrajem rál. No a bohužel tady video neplánovaně končí, protože jsem ho nahrál na YouTube, bylo asi o 3 minuty další, kde byl konec hry. Bohužel YouTube mi ho nespracoval, že tam je nějaký vadný konec. A já jsem zjistil, že opravdu to video se koraptlo a na konci prostě je nějaká chyba. A bohužel už nemám zdrojový data, abych to překompresil. Takže bohužel neuvidíte konec. Nicméně v těch posledních 3 minutách nebyl žádný světoborný obsah, o který byste nemohli přijít, takže já vám děkuju za vaše sdílení, komentáře a tak podobně. Samozřejmě, kdo mi dá like, tomu vyroste pendí od vocenťa, kdo mi dá odběr, tak o 2, no a kdo si dá zvoneček, tak o 3. Mějte se krásně, ať vám to lítá rovně.